Ahoj lidi, já jsem Uhy a zdravím vás u svého 4. dílu ze hry Minecraft. Jak si můžete všimnout, tak mám v ruce meč, a to z toho důvodu, že budeme hrát už na easy. Co jsem udělal? Dokončil jsem domeček, vytěžil jsem dřevo a hodně jsem těžil za kamerou, hodně. Tak můžeme jít na to. Já jsem si dal zapnout stopky, takže to nevadí, tak to odpočítám. Tak, můžeme. Rozhodl jsem se, že díly, to už jsem říkal minule, že budu dělat 20-minutový zatím. Jdeme na to. Tak. Jak si můžete všimnout, mám 18. level. A to z toho důvodu, že jsem byl těžit, jak jsem říkal. Tak tady máme takovou tu místnost, tady máme sklo. Byl jsem těžit hodně písek. Tady máme připraveno na enchanting table, který si hned vytvoříme. Už tady mám i na to věci, 2 knížky. Hodně jsem docela chodil po mapě a myslím si takhle. A teď podívejte, tady máme ještě to. Několik cobblestoneů. Už fakt asi o ně nebude. Už zase budu akorát přebývat. A teď, jak si můžete všimnout, tak toho máme strašně moc. A kde to mám? Tady. Emerald. Našel jsem emerald, chtěl jsem ho to dát jakože do dílu, akorát jsem si na to neuvědomil a vytěžil jsem ho. Už snad nemám ani jeden iron, jenom tady těch 27 a ty 2 už sebe. Ještě se to jdem kouknout sem. Nemám. Tak můžeme udělat enchanting table. Doufám, jak se dělá, doufám, že vím, jak se dělá. Myslím takhle? Jo. Takže historický první enchanting table a máme 18. level. Než jak se znám, tak si to ještě vám pak ukážu jedny změny, ale prvně si něco enchantnem. No, kluci, no. 3. Jo. Enchantnem si tenhle krumpáč na 6, efficiency 1, meč na 8, fire aspect 1, dobře, a enchantujeme si, jestli tady máme, tak si uděláme lopatu a sekirku, no tak si palíme tenhle iron. Ještě nevím, kam budu dávat pece, ale asi tady do těch mezidír. Už zase jsem bez sádry, takže už mám zase normální nastavení, než si ale zase na něj zvyknu, tak to bude zase chvilku trvat. Tak. Mohl bych si vzít. Máme už i hodně redstone. Prostě jsem bridge minoval hodinu, asi 3 hodiny v kuse. Tak to si můžete všimnout. Protože mám tolik redstoneů, mám vlastně už i docela cobblestoneů a uhlí. Myslím si, že ten minulý díl byl docela dobrý, protože tam byly jen 2 zhlédnutí. No, jen 2. Pro mě je to jako docela dobrý, ale pro vás nevím. Teď to vám ukážu zvenku. Vím, že je to takový jen jednobarevný, ale to se hned napraví. Jak si můžete všimnout, vytěžil jsem tady ten lesík, který byl tady, a takhle to vypadá. Myslím si, že je to docela pěkný, ale rozhodl jsem se, že tady to ještě představím, ale ne teď. Vidíte, máme dřevo, 50, 2 staky, 3 staky. Takže vezmeme si tady a oenchantíme si ještě sekerku a lopatku. No, tak už asi jen. Tak. Ne, iron. Lopata.
Jsem spokojený s tím mečem. To jo. To jsem spokojený, že máme hned takhle fire aspect. Tak, tomu budeme muset rozdělit nějak. 3, efficiency 1, tak to dlouho vydrží aspoň. A tady bych chtěl aspoň taky efficiency. A tady, no, sláva. Tak jsme enchant komplet. A co teď? Teď bych si udělal, neplánoval jsem, co v tomhle dílu budem dělat, ale říkal jsem si, že vám tak budu všechno ukazovat. Ukážu vám, kde jsem těžil, ale tam už je skeletona. Ukážu vám, kde jsem těžil písek. Tady jsem ho těžil, jak je tady taková, tady písek jsem natěžil strašně moc. Taky lopaty a tady. A teď tady takovou, počkejte, ještě si zeslabíme zvuky. V 17. Kde mám tu díru? Jo, tady. Tady mám, takhle jsem těžil a tady by mělo, jo, tady, jak je to takhle ohraničený, tak tam, proč to kopu tím? Jaký to je? Já myslím si, že je to trošku rychlejší, co mám na tom krumpáči. Efficiency, fire aspect, efficiency. No, nádhera, co si víc přát. A tam je dlouhá díra, toho než bychom se prokopali. Takže jsem se ještě nerozmyslel, co budeme dělat v tomto díle. Jo, ještě vám chci ukázat. No, instaloval jsem si Optifine, jak můžete si všimnout. Myslím si, že je to dobrá věcička. No, hele, jo, tady je to taky, tady jsem takhle začal. Však já vám to ukážu. Tam bylo ještě uhlí, tady bylo ještě jaký uhlí, jsem koukal, tam bylo ještě jaký uhlí. No, teď už se nejde. A vidíte díra a tam byla ještě jedna díra. A to už jsme se dostali vlastně na nějakou úroveň těch 9. A chtěla jsem najít diamanty, sice jich máme jakože... No tak tady není díra. Aha, protože je tady. Já jsem kopal vlastně 2 kvůli lávě. Chtěl jsem najít diamanty, ale sice jich máme jako na ten díl docela dosti. Tak jsem to nechal bejt. Zaděláme, tak. Přemýšlel jsem, co budem dělat, nevím, jestli jsem to říkal, protože jsem úplně z toho vyjančenej. Jsem rád, že už máme ten domeček a přemýšlel jsem tak, co budem dělat. Asi si uděláme ohrádku. Jo, ještě vám chci říct. Vytěžil jsem si tady ten písek a to během sekundy během 5 minut jak se to jmenuje? Zas vyroste. Jestli bude mít ještě jeden level, ale to asi... Jo, tak si enchantem ještě tenhle krumpáč. Unbreaking. Efficiency unbreaking. Tak tenhle vydrží. To jsem si spletl. Jo, tak tady máme naznačený, jak by to bylo do budoucna. Tady jsou vlastně to a to. Pak to. Tohle tady nebude a bude tam vlastně ještě jedno, bude to akorát dvoupatrový, kdyby tohle mě nestačilo, ale myslím si, že tohle mě stačí, tak to zatím stačí. Doufám, že jsem dobře slyšet. To už jsem asi taky říkal. Tak si tady vytěžím trošku kousek na ohrádku.
28, to bude stačit asi. To budu dělat z toho důvodu, aby jsme měli dostatek masa, zatím ho máme, si myslím, docela dosti. Tak. A 2 dvířka. Dvířka takhle. Jo, dvířka takhle. Tak, začíná to má. No, však dneska asi nebudeme spát, ať mám takový první vzrušo. Takže tohle si dám ještě místo tohohle. Ještě bych si chtěl udělat farmu tady na to, tak to bych si udělal. Kytky, však se ještě uděláme to místo. Nebo to, když tak až tak za kamerou posunu. Už se nám jde sem creeper. Co to je? Prostě fajn. Jestli jste to viděli, nebo jestli to byl nějaký bug, tak to nevím. Tak to přidali animace asi do 1.4.2. Když jsem se docela procházel, co je v té 1.4.2, je to jako pěkný obrázky, který si klidně hned můžeme udělat. Jestli máme jestli vím, jak se kraftí. Tak. A tak, jo, má takový obrázek s itemama. To vám hned ukážu. Si vlastně dám sem ten obrázek a takhle třeba tady nahoru. A do toho si můžeš vložit takhle hlínu. Je to jako, si myslím, docela dobrý. Že to mě nadchlo docela. No a teď už k věci. Tak si to tady přes večer postavíme a ráno si je sem nažením. Nevím ještě asi co, ale krávy nejspíš. Ty si myslím, že jsou tady hodně, protože jsem je tady zabíjel už hodně. Jo, já jen doufám, aby jsem byl dobře slyšet. Protože ten mikro jak mám docela daleko. Ale koukala jsem se na tyhle díly a tam nejsem moc dobře slyšet, tam se museli zasílit na max a když jste mě pořádně zesílili. Abyste mě pořádně slyšeli, blbnu, kecám. Pak tamhle, jak je, tam máme jezírko a tamhle kejvku, která nikam nevede, která se to hned vypojuje, tak tam si uděláme sugarcane farmu, uděláme si automatickou, nevím jestli ji znáte, ale určitě ji budete znát. Je to taková lehká. Taková lehká. Na způsob cobblestone. Alá cobblestone. Tady bych to nechal takhle. A tohle si uděláme takhle. Takhle na cobblestone hluboký. Ať je bolí pěkně kopytá, nebo co to krávy mají. No, tak takový místo jí musí stačit. Dělám to hluboký stop. Pavouk, já jsem si dal, že jsem něco slyšel. Lekl jsem se jako solidně, to jo. Takže mě si hápka. Myslím si, že už s těma příšerama to bude větší zrušo. Že je to takový klidný bez těch příšer, ale já jsem prostě srát, to já přiznám o sobě, že jsem strašný srát. A já místo toho, než bych umřel, tak radši budu hrát na písu. No, efficiency to skoro vypotřebovaný. Ještě jsem přemýšlel, jaký dveře tam je, ale napadly mě pistonový. To si myslím, že budou dobrý, ale pak si uděláme tu slime farmu, ale to až za dlouho, to v nějakým takovým jubilejním 10. 15. dílu. To si myslím, že je na to ještě čas.
Prvně se musíme pořádně ubydlet, získat nějaký ty suroviny víc, iron hlavně. Tak. Tak a máme další sták. No, pane bože, potěš pánbu. Si tady takhle dáme. Kampampne, tak. Tak to, kládně tam budou padat příšery. Udělám to ve stylu house. Nevím, jestli to znáte. Ten meč je dobrý. Uděláme to ve stylu house. Říkal jsem, nevím, jestli to znáte, ale určitě to budete znát. Protože jste chytrý. Tak. Jako příšery tady fakt mnoho, fakt mnoho. Což je dobré. Tak to uděláme ve stylu house. Akorát tak. A teď jak to bylo, co? Myslíš, že takhle? Jo, asi jo. To je jedno. Uděláme si tady prostě tohle. Tady a tady si uděláme dvířka. Nebudeme nic vymýšlet. Zase jsem se zapomněl kouknout, v kolik nahrávám. Vím, že jsem si to říkal před videem. Ale zapomněl jsem se na to kouknout. Takže jim tady uděláme, aby se měli dobře. Takový přístřešek. Do dalšího dílu, což už bychom mohli začít něco pořádného dělat. Ještě vůbec nemám namyšlený něco, jako plánů mám spousta, ale ty plány jsou spíš už tak, jakože až budeme být trošku pokročilejší. Ta plána je motrápka a jako mám toho spoustu, co vám samozřejmě neřeknu. A nechám jako překvapení. No, teď jdeme na příšery a budeme čekat na ráno. Tady bych spíš na meči... Chtěl bych spíš na meči looting, na dropy. Takhle je přechčijem a oběhnem to. Tak je teda nepřechčijem. A je po mně. Do prdele! Že já se umím v každém dílu zabít. Prostě nešiká. Příšery, víš co, jo. A ten, to nevím, proč nejde zabít. Tečka. Vím, že jsem se měl jít radši vyspat. No, tak rychle si na mě šel enchantnout, jestli něco máme. A matičku, teď to je jedno. Co je, a jo, my to máme takhle, takže to se nedá enchantnout.
No nic. No nic, já se půjdu kouknout, kolik máme nahráno. A... Ne, počkejte, já vás stopnu, ale budu povídat. Nebo já vás stopnu úplně a kouknu se, kolik máme nahráno, takže zatím. Takže jo, lidi, jsem zpět. Už máme 20 minut, tak já si myslím, že je to akorát na ukončení dílu. My tam máme creepla. Takže já to ukončím pro dnešek. Myslím si, že by to bylo tak všechno a mějte se u dalšího dílu. Já tady dotáhnu krávy a vedle už si připravím políčko na obilí. Další díl by mohl být v pondělí nebo v úterý. No tak to by bylo už opravdu vše, tak jestli se vám video líbilo, dejte mi like. Napište mi do komentů, jestli se vám video nelíbilo, tak co mám zlepšit. A do příštího dílu, jak jsem řekl, si uděláme tu... Jak se to jmenuje? Kurci, ale teď mě to vypadlo. Jo, Sugar Cake farmu. No nic, tak já asi jdu, takže ahoj. Čus, že se poslechněte. Takže čau.